Včera, dneska to bude proskumáčka plus parkour. No. Mám tady dva pozvané hosty, které jsem neviděla asi tak dva roky, že? Mi to tak připadá. Dva roky a půl, nevím. A dneska budeme proskumovat strašidelný hřbitov. Tak budeme potichu, jo? No, budeme muset být potichu a budeme muset šeptat. Protože uvidíme, kdo tam může být a kdo ne. No. A budeme trošku tam dělat i blbost. Tak obejdem to. Tak jdem tady na. Jo, a jenom upozorní. Správný parkourista musí umět tohle. Co? To je vše. A jdem. Hej, nebudeme běhat, hoši. To není normál toto. Běhání je k ničemu. Obejdem to takhle. Jdem asi do vchodu. Hoši, neběhejme. Nedoporučuji běhat, protože tady... Víš, co mi říká mám říct mamka? Město? Co? Mám říct město? Ne, ne. To pak nás najdou. To pak nás všichni budou nám dávat like. Takže už asi můžete, už točím zase. Takže no, to je úplně jen... jedno. Ale nebíháme. Jen tam tou. Ne, tady tou. Ne, tam tou. Tam je voda. Dívej! Takže, tady je prd. Tady je rozbitý hrob. To je Tomáš Garrigue Masaryk. Není to Tomáš Garrigue Masaryk. A kdo to byl? Já vím, kdo to je. No, kdo? Jo, a teďka, na, když počkej, uvidí... Počkej, no. Karel Františka. Musíš to natáčet. Já to natáčím. Aha. Toto je, když toto a toto, co je teď, to bílé, tak to znamená, že to točí. Aha, pojď. Ticho. Dívejte, Albert Malek. Ten udělal rožnovský pivovar. Jo. A dívejte, teďka jeden park. Tu se nesmí mluvit. Dívejte. Teďka jeden trik z parku. Abyste se nezabili, tak uděláte kotrmelek. Ale ne, nejen nějaký, výborný. Víte jo, kdy tady byl nějaký duch, tak ho můžeš zabít. To je mi k ničemu. Kluci, lepší to by... Lepší by... Počkej. Lepší by bylo... To jsou nálezy od zlodějů. Oho, to jsou nálezy od zlodějů. Hodně tak. Vezmeme si jo. To, budeme sbírat nálezy. Tak jo. Nálezy a zlodějů. Nic vůbec. Tady ten klacek může, jo, co to je? Ten hrad. Aha, jsem si, že to je čistý. Budeme tady koukat, co to je. By to bylo, kdyby jsme byli v noci s baterkama. Jo, a to nemůžu. Tenhle. Kamil Jurajda. Tohle. Kamil Jurajda. Dělal parkour. Dělá parkour, to je pravda. Dělal. Dělal parkour, než umřel. A navíc... Nedělal. Víš, kdo to... Počkej, teď je... Pracoval s mojím taťkou ve stejné firmě. Jo, protože já jsem měl přes výstavku, víš. A už to teď běží. To si děláš, já jsem... Rodina Halamičko. Františ Halamiček, Celestina, Milada, Oto. Halamičko, vy tě znám. To je ten... Jak se jmenuje? Martin Halamíček. Ne. Rodina Halamíček. Halamíčky znám. To je můj prapradědeček. To ten Frančiš Halamíček. Boží. Bože. Dívejte, další od zlodějů. Taro. Co? Doufám, že nemrtvého ptáka. Další nálezy. Co? Jaké? Pojďte se kouknout. Jo, já jsem našel taky další nález. No, další to, zloděj. No ale to bylo už není sranda. Kam to? To dívej. To už se to mohlo být. Nedy. Je další jasně. Nález. Jo, a ukaž... To je díra. Počkej. To je díra. Ukažu vám jeden strašidelný, fakt strašidelný hrob. Tak pojďte za mnou. Jo, jdeme. Tady už to nemám. To vypadá, to je fakt divná proskoumavačka.
Jo, to ten civic vix. Tak to nic. To nic nebylo vůbec. No, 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 no. Jaký? Pojď za mnou. Te, když to bude strašný, tak, tak vybuchnu do nebes. Ne, já vím. Toto je dobré. Co to je? Kdo to je? Nevím. Pojďte za mnou. Henry. Pojďte za mnou. Františka bojová. Bratr Joža. Bratr Joža Mareše. To je fakt strašidelný hrob. Vypadá to, že ten pán byl v tomhle. Ale to doopravdy tak není. Ten pán byl v tomhle. To. On je v tomhle? On je v tomhle, ne v tamto. No, protože oni udělali jeho kopii. Oni udělali takovou kopii, jakože je to jeho hlava. Ne, oni jak... Počest. Oni ho otiskli něčím a udělali to. A udělali jako... Teď vám najdu fakt strašně. Ty pičo. Nalezu. Co? Pták? A jako co? No pták? Co jako pták? No. A co jako pták? Co se stalo? Také nemluvíš. Další rodina. To si obsahuje. Dívej. Rodina Halamičková, milá Dajan. Další rodina Halamičková. Jako já. Tohle je Franta Halamiček. Ty mi přechází ruku. Ty jsi fakt. Já vám ukážu fakt strašidelně. Ale to se fakt asi lepší. Co to je tam vzadu? Co je toto? To je čokoláda? Ne, nech to. Fuj. Sklo. Tady hrozně něco hrozbě. Jaký? Marie Frejnková. Franto, musíš to mít takový. Jinak to ti živím zemi, chápeš to? Jo, někdy musíme jít, jak chodíme. A ne, ne, hezké boty. Kriťa. To mám parkouristické, ale... A co je? Ty koupil u Větmanky, ne? Tam na myslíš to ten hrob? Ne, to ne. Jo, to ty jsou nejhorší. Ty jsou nejstrašnější. Jo, tam to. Tam to dítě? Já tam klidně jdu, já se... Aha. Vidíte, další... A kde jsou hroby, já nevím. Tady další hrob. Taková květina! Furt? Tady. Tady si myslím, že tady... Tádo? Hej, padáme. Padáme, padáme. Padáme, je to tady hnusné. Padáme. Hej, ten je zblázní. To je to nejhorší. To je to nejhorší. Oh. No, no, no. Dívejte, dáte si jej do Radegast desítku. Je pravda, že správný parkourista musí strašně hodně rychle umět běhat. Dívejte, plachovka. Tady asi to video ukončíme, protože, jak vidíte, ty hroby nebyly moc jako hezké. A... Jo. Ježi, je tu Slenderman. Jenom vás straší. Co to se dělá? Bastard. Zdrháme! Zdrháme! Hezká prskomovačka! Tři bastardky. To bylo dobré video, tohle dej na YouTube. Tohle dám. To
Takže to by bylo asi vše z tohohle videa. No a dnes jsme se užili fakt prsku. Mamičku, jestli se vám to video líbilo. Kdyby se vám to líbilo, dejte nám like. Dejte nám prosím odběr a like. Dejte nám prosím 5000 lajků. A když nám dáte 5000 lajků, tak vám natočíme ještě jednu hororovku. Jo, už my víme kde. A nebudem to říkat kde. No tak... Tak to je pro tohle video vše. Vše. Jestli se vám líbilo... Končí! Počkej! Když tak, kdyby se vám tohle video líbilo, tak můžete to mezi kamarády sdílet. To je taky nejlepší. A když tak nám... když tak odbírejte. A... Co? Nebo když dáte 10 to 1000 lajků, tak vám natočíme speciální video. Říká se 5. Končí se vám. Představí se vám z tohoto videa a končí Vítek Barabáš, Tadeáš Klimeš, František Prsápět. Takže František Prsápět se s váma loučí. A naschle u dalšího videa. Hej, říká se čau. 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 U dalšího videa. Čau. U dalšího videa.